Desátý ročník samostatné české extraligy začal v pátek 13. září a jeho start byl poznamenán následky srpnových ničivých povodní. Těsně před dokončením velkorysé přestavby zaplavila kalná voda řeky Vltavy halu v Českých Budějovicích. Hokejisté z jihu Čech tedy museli začátek soutěže odehrát na ledě soupeřů. Obhájce titulu pražská Sparta se zase rozhodl vynechat úvodní kola. Ambiciózní nováček z Liberce se poprvé představil v televizním utkání proti Litvínovu a prohrál po statečném boji 1-4. V dalších zápasech ale už nadšení jeho hráčů začalo fungovat a Severočeši se stali oživením soutěže. Dresu hostů zazářili dvě posily ze Zámoří. Jiří Šléger a Martin Ručinský strhli Litvínov k velkému výkonu. Ručinský se pak v dalším utkání zranil a tím jeho účinkování v naší lize skončilo. Šléger nakonec stihl odehrát v černožlutém dresu 10 utkání a jeho příklad katapultoval v úvodu soutěže Litvínov do čela tabulky. Naopak celek Havířova hned od začátku naznačil, že do nejvyšší soutěže nepatří. Během úvodních 4 kol inkasoval 24 branek a následovalo rekordně rychlé odvolání trenéra. Kamila Konečného vystřídal Josef Augusta. Tým sice získal první dva body za vítězství nad Plzní v prodloužení, ale pak přišla další série krutých porážek. A tak se Augusta už po dalších 13 kolech poroučel. Jeho místo zaujali asistenti Vodlíček s Kužílkem. Po první čtvrtině soutěže byl Havířov se ziskem pouhých 3 bodů beznadějně poslední. Ani semifinalista posledního ročníku extraligy celek HC Hamé Zlín nezačal dobře. Odchody kvalitních hráčů Čajánka, Somíka a Lešky a později i Ivana Rachunka byly příliš znát. Navíc se týmu zranil reprezentant Jaroslav Balaštík. V pořádku nebyl ani ofenzivní obránce Martin Hamrlík. Mužstvo po úvodních vydřených výhrách ztratilo brzy dech a po sérii 8 porážek v řadě musel po první čtvrtině základní části soutěže opustit střídačku hlavní kouč Antonín Stavěňa, kterého vystřídal Zdeněk Venera. Znojemští orly vedení ambiciózním Miloslavem Hořavou se po úvodních 2 kolech náhle rozloučili se zkušeným brankářem Oldřichem Svobodou. Do branky naskočil Martin Altrichter, ale toho už po 8 kolech vyřadila nemoc. A tak klub angažoval ne zcela zdravého Jaroslava Kameše, který se po sezóně v Omsku zotavoval z letní operace kolena. Orly, kteří tak příjemně překvapili v předchozí sezóně, ale brankářské rošády nějak zvlášť nevyvedli z míry a trvale se usadili v první postupové osmičce. Extraligový start se nepovedl obhájcům stříbrných medailí z předchozího ročníku celku Vítkovic. Jejich kouč Ladislav Svozil posadil už v 8. kole na lavičku opory Kaděru a Melenovského a obránce Zápotočného dokonce poslal na hostování do Jihlavy. Vítkovice se v první čtvrtině nemohly dostat z 11. místa a zisk 16 bodů v 13 zápasech znamenal trvalou hrozbu nejen hráčských výměn, ale i výměny na trenérských postech. Nic mimořádného nepředváděla od začátku sezony ani mistrovská Sparta. V Holešovicích se jen těžko vzpamatovávali nejen z následků letních povodní, ale nedařilo se zacelit ani uprázdněná místa po odchodu opor, Hlinky a Chabary. Nové akvizice, zejména Leška, Španěl či navrátilec Patrik Martinec, těžce hledali formu i místo v sestavě. Navíc Sparta hned ve 4. kole proti Plzni přišla nadlouho o smolaře Kratěnu, kterému po zásahu pukem praskla spodní čelist. A tak se znovu rozpadla nejúdernější řada Kratěna, Brož, Tomajko. Ozdobou první čtvrtiny extraligy se, kromě Litvínova, stal především Třinec a Pardubice. Třinečtí se pod vedením nového kouče Pavla Marka hodně ukáznili ve hře dozadu a v útoku zářily obvyklé opory. Především první řada Zadina Král Pletka předváděla od začátku sezony výtečné výkony. Její vedoucí, osvěžený úspěšným návratem do reprezentace, se pak trvale usadil v čele tabulky produktivity s průměrným ziskem 2 bodů na zápas. Vedle zavedených jmen se ale začalo čím dál víc mluvit i o nové vycházející hvězdě, centru Janu Markovi. Pardubice ve své krásné aréně, ale i mimo ní, plnili beze zbytku roli jednoho z favoritů soutěže. Vyvážený, dobře poskládaný tým Miloše Říhy těžil ze zkušeností Lubiny, Michala Sýkory či Janeckého. Mohl se spolehnout na silnou střední generaci Petra Sýkory, Blaška či Mikesky i dravé mládí řady Kolář, Koukal, Průcha. Klenotem pardubického týmu se ale bezesporu stal brankář Adam Svoboda. Excelentní výkon podal především v 6. kole na horkém ledě pražské Slávie, kde předvedl rekordních 56 zákroků. Od 10. kola se východočeši trvale usadili v čele a nikoho tam už do konce dlouhodobé části nepustili.
S výsledky první čtvrtiny soutěže nebyli spokojeni na Slávii. Ambiciózní tým z Edenu uzavíral první osmičku a především těžce střílel branky. A tak sáhl kouč a manažer Vladimír Růžička k překvapivému kroku. V tradu sezóny poslal Viktora Ujčíka do Plzně výměnou za Radka Dudu a Aleše Krátošku. Posily se chytly náramně. Hned v 15. kole vyhrála Slávie v Liberci 9-0 a Duda si připsal 4 body. O 5 kol později, po 10 zápasech bez porážky, už Slávie fungovala na druhém místě. To už extraligovým tabulkám brankařů vévodil Roman Málek. Kdo předpovídal silně oslabenému Vsetínu zkázu, velmi se mýlil. Klub zmítající se ve finanční krizi se spoléhal na mladé odchovance, kteří se semkli kolem zbytku zkušených borců Stantěna, Bígla a Jaškina. Zcela mimořádně začalo působit kouzlo Jiřího Hudlera. V 19. kole přispěl tento mimořádný 19-letý talent hat-trickem k vítězství Vsetína 5-0 nad Třincem a začal stíhat jízdu za vedoucím mužem kanadského bodování Richardem Králem. Navíc se Vsetín držel stále v první osmičce. Ve 20. kole oslavil 39-letý bek keramiky Plzeň Ivan Vlček nevídané jubileum. Nastoupil k 800. utkání v nejvyšší soutěži. Svým výkonem přispěl absolutní český rekordman k vítězství svého týmu nad Českými Budějovicemi, jejichž obránce Rudolf Suchánek oslavil stejný svátek o 2 kola později. Oba týmy nebyly v té době v dobré situaci. Plzeň figurovala na 13. místě a tak se vedení klubu rozhodlo odvolat z funkce trenéra Richarda Fardu. Na střídačku se postavil Karel Trachta. Také v 11. českých Budějovicích posílil trenérskou sestavu Jaroslav Pouzar. Z týmu museli odejít obránce Gregořek s Nedomou a útočník Sajler. Naopak na jich Čech se do nové haly stěhovali Stanislav Procházka a později i zkušený Josef Štraub. V polovině soutěže už byly naprosto suverénní Pardubice. V 26. kole oslavili 2000 utkání v extralize výhrou nad Zlínem a jejich náskok v čele tabulky vzrostl na 15 bodů. Skvělé výkony se podepsaly i pod bezkonkurenční návštěvy. Do pardubické arény pravidelně přicházelo fandit 7 i 8 tisíc diváků. A tým trenéra Říhy se revanšoval stabilní formou. V první polovině soutěže vyhrál 20 ze 26 zápasů a jen v 5 případech našel přemožitele. Před polovinou ligy se dočkali památného vítězství Karlovy Vary. Až ve své 6. ligové sezóně totiž vyválčili své první body na Spartě, ale stálo to za to. Západu Češi vyhráli v Holešovicích 3-2, vítězný gól střelil 2,5 minuty před koncem po hlavačkově ráně Tečí Pavliš a bojovný tým citlivě vedený Markem Sýkorou, opírající se o fantastického brankáře Petra Franka, potvrdil své překvapivé, ale zasloužené 6. místo v tabulce. Za to na Spartě se schylovalo k zemětřesení. Týmu nepomohla výměna Kašpaříka za libereckého Kubinčáka. Mužstvo obhájce titulu se v polovině soutěže pohybovalo na hraně postupové osmičky. Spartianské trápení přivádělo čím dál méně diváků do T-Mobile arény a tak se nad hlavami trenérů Sýkory a Hinka začaly stahovat černé mraky. Ani vítězství Sparty 3-0 nad Zlínem nezměnilo na začátku prosince nic na výměně spartianských trenérů. Na střídačku 7. týmu tabulky se postavil Alois Hadamčík s Kamilem Konečným. Mužstvo pod jejich vedením nehrálo oslnivý hokej, ale začalo vyhrávat. V 31. kole hostilo mužstvo z Holešovic Slávy a ve 44. minutě kvalitního a vyrovnaného utkání přišel ze stavu 2-2 šok. Kdo si ze 7500 fanoušků hodil na ledovou plochu dýmovnici? Rozhodčí Schindler nejprve utkání přerušil a později byl nucen zápas ukončit. Dohra u funkcionářského stolu byla podivná. Původní kontumaci ve prospěch Slávie valná hromada asociace profesionálních klubů posléze zrušila a rozhodla, že zápas se bude opakovat. Vítěznou spartianskou sérii 9 zápasů bez porážky tak ukončili až v 39. kole Karlovy Vary. Adamček pokračoval v přestavě týmu. Po Nedomovi a Paroulkovi se v mistrovském týmu hlásil počátkem ledna i Viktor Ujčík. Naopak do Plzně se stěhoval Branda. Velké zlepšení také zaznamenali ve třetí čtvrtině základní části ve Vítkovicích. Tým táhla především první řada před konstruktivním bekem Tesaříkem, obranářem Filipem, v útoku zářili Moravec, Kaděra a Burger. Ten byl ve 35. kole u všech vítkovických gólů při výhře v Třinci v poměru 6-4. 2 sám dal a na další 4 asistoval. Na konci prosince pomohl svému mateřskému týmu na chvilku i Vladimír Vůjtek. Mezi 29. a 37. kolem odehráli svěřenci trenérů Svozila a Tomáška 9 utkání bez porážky a to jim vyneslo postup až na 3. místo.
Také v Českých Budějovicích se zablízkalo na lepší časy a svůj postup mezi elitu potvrdili Jihočeši v 39. kole vítězstvím 7-4 nad Litvínovem. V utkání v němž Luboš Rob získal 6 bodů za 3 góly a 3 asistence. Litvínov po této porážce vypadl z první osmičky a potvrdil, že po skvělém úvodu sezóny se od prosince trápí. Navíc se během podzimu zranil brankář Pinc. Litvínovští za něho marně hledali náhradu, ať už se v brance objevili Podolka, Hýbl nebo později ze Slávie zapůjčený Hronek. 10 zápasů bez výhry v řadě na přelomu prosince a ledna znamenalo pád do nepostupových partí tabulky. I Plzeň přišla o brankáře číslo 1. Po zranění Libora Barty zaskočil z Liberce zapůjčený Šmíd. Nechytal špatně, ale tým před ním nefungoval tak, jak by měl. Chyběla mu herní pohoda i stabilita výkonů. Dokázal dvakrát za sezonu porazit suverénní Pardubice, ale také ztratit 5 bodů s Havířovem. Josef Straka měl daleko do jarní střelecké formy. Nedařilo se ani dalším oporám. Přesto měla před závěrečnou čtvrtinou 10. Plzeň ještě velkou šanci na play-off. Oceláři Střince trochu ztratili šťávu z počátku sezony a klesli na 5. místo. Vzadu hodně chyběl zraněný brankář Lakosil. Obrana už nebyla tak pevná, navíc Třinec přišel o domácí neporazitelnost. V útoku ale stále zářil Richard Král, který ztratil po odchodu vsetínského zázraku Jiřího Hudlera do Ruska jediného vážného rivala v boji o čelo kanadského bodování. Velký soupeř mu však vyrostl přímo v Třinci, a to v boji o titul nejlepšího střelce. Řada Janků Marek Pavelek se stala ozdobou ligy a její centr se stal takřka přes noc nejlepším kanonýrem. Čelo tabulky zcela suverénně ovládly Pardubice se Slaví. Ve 20. kole dokázali Pražané v Edenu otočit souboj gigantů z 1-3 na konečných 5-3. Byl to mimo jiné duel dvou mužů, kteří vévodili brankářským statistikám. Vyhrál Málek, který později zaútočil i na rekord třineckého Vojtka z minulé sezony v počtu minut odchytaných bez gólu. Nakonec mu jich chybělo pouhých 13. Českobudějovický Luboš Rob zastavil jeho jízdu u čísla 205. Ale i jinak se brankářský mák z Edenu činil a v 37. kole si připsal v utkání s Karlovými Vary už 11. nulu v sezóně. Slávia před poslední čtvrtinou snížila náskok vedoucích Pardubic na rozdíl 8 bodů. Bohužel podivné hrátky škůdců hokeje, inspirované Dýmovnicovou aférou ze Sparty, neskončily. Naopak v závěru soutěže gradovali. 17. ledna muselo být ukončeno utkání Havířova s Třincem kvůli anonymnímu telefonátu, který hrozil bombovým útokem. Později se výhrušky opakovaly ve Vsetíně, Třinci, znovu Havířově a na Slávii. Jako výbuch bomby zcela jiného druhu zapůsobilo rozhodnutí spartianského managementu rozloučit se po letech s Richardem Žemličkou. Ten k nelibosti fanoušků zamířil do Litvínova výměnou za Alinče, o kterého ale Sparta neměla zájem, a tak tvořivý centr skončil v Karlových Varech. V Holešovicích měli totiž v hledáčku jiného středního útočníka. Ve 43. kole se poprvé v černošedém dresu představil Roman Šimíček. Přebudovaný tým Sparty nakonec dorazil do cíle dlouhodobé části na 3. místě. 9 kol před koncem se definitivně rozhodlo, že jistým účastníkem baráže bude Havířov. O místě v play-off brzy přestali snít i ve Zlíně, a tak prožil závěr sezony reprezentant Balaštík ve Finsku. Propadl se i Liberec a 3 kola před koncem přišel definitivně o šanci Litvínov. Ve stresu končili ligu týmy na hraně postupu. Ještě ve 49. kole byl rozdíl mezi 7. Znojmem a 10. Plzní jeden jediný bod. Nakonec zůstal Černý Petr v rukou hráčů Keramiky Plzeň a Karlových Varů. Zejména lázeňské město bylo v závěru ligy na nohou, tým úspěšně vzdoroval silným. Například se Spartou vyválčil v sezóně 10 bodů. Famózní brankář Franěk útočil na Málkův rekord. Nakonec vydržel více než 183 minut bez inkasovaného gólu. V rozhodujícím utkání 51. kola doma proti Vsetínu ale Vary prožili totální kolaps a prohráli se Vsetínem 2-7. Velký sen o prvním play-off v historii klubu se rozplynul. Za to na Lapači se slavilo. Znojmo si závěru zkomplikovalo situaci. 3/4 ligy se pohybovalo v bezpečných vodách. V závěru ale Orly ztratili dech, chyběl jim zraněný brankář Kameš, hráči v poli ztratili produktivitu a po sérii 8 zápasů bez výhry se začali bát o postup. Nakonec se do osmičky vešli jako poslední. Po návratu uzdraveného Vlastimila Lakosila do branky Třince se výkony ocelářů stabilizovaly. Sám Lakosil se závěru sezóny blízkl 2 vychytanými nulami proti Vsetínu a Slávii.
Tým už nemohl útočit na první příčky, ale bezpečně si pohlídal čtvrté místo, zajišťující výhodnou pozici pro playoff. Navíc jeho hráči sbírali individuální ocenění. Richard Král vyhrál kanadské bodování, v sezóně nasbíral 67 bodů za 22 gólů a 45 asistencí. Jeho spoluhráč Jan Marek se stal z 32 góly nejlepším střelcem ligy. Slávii, která po třech čtvrtinách ztrácela na Pardubice pouhých 8 bodů, závěr sezony úplně nevyšel, přesto si v pohodě pohlídala druhé místo. Její klenot, brankář Roman Málek, vyhrál suverénním způsobem bodování brankářů a jeho 11 shutoutů v sezóně se stalo novým skvělým rekordem. O vzruch poněkud jiného druhu se postaral Radek Duda. V utkání 41. kola byli po konfliktu s libereckým bekem Čakajkem oba vyloučeni do konce utkání. Duda si pak zašel vše vyříkat do liberecké šatny, kde padaly rány pěstí. Potom však nejprve vše popřel, až liberecké video ho usvědčilo. Solidní ostudu ocenila komise disciplinárním trestem. Suverénním vítězem základní části se staly Pardubice. Před druhou Slávii měli na konci dlouhodobé části úctyhodný náskok 15 bodů. Vedle stabilní opory brankáře Adama Svobody, který se blízko 7 nulami v sezóně zaujala ve vyrovnaném a vyváženém týmu Miloše Říhy, stálost formy Ladislava Lubiny. Ten se radoval v 47. kole ze 300. ligového gólu. Hned okolo později nastřílel proti Znojmu hat-trick a svými kousky bavil diváky doma i venku. Jeho starší kolega Otakar Janecký zase oslavil tisící utkání odehrané v nejvyšších soutěžích u nás a v zahraničí. Mužstvo z duhové arény získalo rekordní počet 111 bodů. Baráži vyzval vítěz první ligy HC Wagner Plast Kladno k boji o extraligu Havířov. Měl to být i souboj dvou zkušených brankářů Michala Maříka a Zdeňka Orcta. V úvodu prvního utkání v Havířově se ale domácí gólman nestačil divit. Během 12 minut totiž inkasoval třikrát. Zdálo se, že o osudu prvního utkání je rozhodnuto. Jenomže v dalším průběhu se Havířov zepěl k velkému výkonu. Z 1-4 dotáhl na 4-4. Dvěma góly se blízkl Martin Čech. A Havířovští si tak vynutili prodloužení. V jeho 9. minutě pak zkušený Petr Folta dokončil dokonalý obrat. Havířov vstal v prvním barážovém utkání z mrtvých a ujal se v sérii vedení 1-0. Ve druhém havířovském zápase šlo občas o zdraví. Tvrdost hostů rozhodčí Minář Nečasem trestali. Ve druhé třetině poslali dokonce hostujícího Kasíka předčasně pod sprchy. Přesilovce se za stavu 1-1 blízko nádherným sólem veterán Petr Hrbek. Druhou porážku ale kladenští odvrátili v posledním dějství. Nejprve po Kartelio chybě vyrovnal ve vlastním oslabení Chatrnůh a v čase 54-23 rozhodli dvě velké posily hostů. Liberecký Jankových nabil českobudějovickému Michálkovi a ten zblízka protlačil puk do sítě. I třetí zápas byl jako na houpačce. Vyprodaná kladenská hala se na začátku nestačila divit. Ve třetí minutě vedli hosté 2-0. Domácí pak sice srovnali, ale hosté šli zásluhou Šakarova ve druhé části znovu do vedení. Rozhodla třetí třetina. Po vyrovnávací brance Tomáše Klimta dal vítězný gól šikovnou tečí Michal Havel. Bylo to v pětiminutové přesilovce poté, co veterán Tomáš Sršeň dostal trest do konce utkání. Vítězství Kladna v poměru 5-3 pak spečetil při havířovské powerplay gólem do prázdné branky Vítězslav Jankových, který loni pomáhal Kladno vyřadit. Domácí se ujali v sérii vedení 2-1. Čtvrtý zápas před 7000 nadšenými diváky rozhodli kladenští už v první třetině. V 18. minutě vedli 3-0, ale na rozdíl od prvního havířovského utkání svůj náskok neprohospodařili. Naopak za záda Michala Maříka padal i v dalším průběhu jeden gól za druhým.
Havel a Kysela se blízkli dvěma trefami. A tak se nešťastný havířovský gólman nechal po šesté brance vystřídat Jakubem Čechem. Jenže kladenský brankový apetit tím nezahnal. Domácí s chutí stříleli dál a nakonec se zastavili u čísla 9. Hosté rezignovali, zmohli se na jedinou branku a závěr zápasu proměnili v zápas ve volném stylu. Výsledkem bylo úctyhodných 41 zápisů v kolonce trestů. V pátém díle barážové série ještě Havířov dokázal oddálit hrozbu sestupu. V domácím prostředí už při svém prvním střídání překonal příklepem Orsta Petr Šakarov. Po dlouhých 35 minutách přidal důležitou pojistku po úniku Polanského David Apel. Kladno v závěru mohutně finišovalo a jen díky Maříkovi domácí dlouho odolávali drtivému náporu. Až 13 minut před koncem Josef Zajíc v přesilovce snížil, ale kýženého vyrovnání a útoku na postup se hosté nedočkali. V zoufalé závěrečné hře bez brankaře definitivně prodloužil sérii Jan Kopecký. 2484 diváci se mohli radovat a doufat, že se série ještě jednou do Havířova vrátí. Reprezentační kouč Slavomír Lenér si nenechal ujít šestý duel a zařadil se mezi více než 8 tisíc diváků, z nichž většina věřila v postup Kladna. Jejich nadšení podpořila v čase 33-44 posila z finské ligy, reprezentační obránce Martin Čech. Pak neproměnil velkou šanci Sršeň. V nervózním závěru si vzal kouč hostí Radomír Kužílek time out a poté odvolal Maříka. Jenže sázka nevyšla. Střela do prázdné branky přes celé kluziště ještě domácím nevyšla, ale důrazný Michal Havel odražený puk dojel a odstartoval kladenský karneval. Po roční přestávce se kladenský hokej mohl radovat z návratu mezi elitu. Na stadionu, který pamatuje 6 titulů mistra republiky, vypukly mohutné oslavy. Mnoha zraněními zdecimovaný tým dokázal za přispění mnoha posil z nejvyšší soutěže, že tradice velkého hokeje z Kladna nezmizí. Naopak Havířov se po nepovedené sezóně s extraligou smutně loučil.